všichni přítomní, prosím o trochu klidu a hned začne naše vystoupení. Dovolte mi, abych vás jménem organizátorů 39. Šibřiny srdečně přivítal a pozval vás ke zhlédnutí naší půlnoční scény, která nikdy nebyla a ani dnes o ní nebudete ochuzeni. V letošním rázu město, vesnice, kroji, tradice chceme připomenout smysl setrvání na tradici, které se dlouhodobě opakují a udržují. V našem prvním čísle vám přiblížíme, jaké tradice udržují ve městech ti podějí narození a kde se vše točí kolem zábavy v klubech, které zvláště ve městech o nich není nouze. Kdyby to byla zábava, ale oni již tradičně vyrážejí i do ulic a jejich zábavou je čmárání po plakáci a po volných prostorech. Prosím, aby tyto mladí představení nastoupili na scénu. Thank you.
lidskými prvky, ale prosím vás, buďte trochu klidní a ticho, ať slyšíte hudbu, na kterou budou účinkující rádi. Děkuji. Aby se na parketu ujali vík akce. I'm
Všimněte si, že přijeli opravdoví pešáci, krásné fousy. Thank you.
chtěli, všichni dobře známe. Yeah.
Čechy a Slováky stále pokračuje a jedně třeba i nadále oživovat, jako to převedl slovenský Krůžov při dnešním vystoupení na našich 39. připomínkách. Vážení přátelé, my nekončíme, ale blížíme se k závěru, kdy v posledním čísle našeho programu jsme co tradic zakuprovali skutečně tradiční, které se týkají nás jenom doma. Přesvědčí nás o tom typický kroj, přizpůsobený třeba ve farmářském zemědělství jakékoliv, jak ženské i mužské práce. A jak probíhá takový selský den, uvidíte v následující scénce. Pokud máte vše připraveno, můžeme začít kapelníku. Svítí slunce nad hlavou, svítí.
Děkuji.